Paráda. Co se stalo? Ty jsi... Kde to jsme? Ses vynořil. Kde se z toho vyklubal, ty super. Viděli jsme, jak jsme ti fandili? Viděli jste nás? Mně bylo blbě taky. No kamaráde, nevím komu bylo blbě víc, vole, jestli to by nebo nám, vole. Libor jenom Libor. Libor po první půl hodině, že? Jo, Libor to pustil hned. Máš to bát. Prostě kluci termoprávo. Co? Termoprávo. Teď bude vedro. Bylo to perfektní. Super. Bylo to po 8 hodin aspoň. Jasně. 16:25. Jo? No, Prostě fantastické. ještě jsme chtěli uhádat asi 10 vteřin, ale on to spočítal, až vyleze tam na ten vyšší šutr. Jako to nemělo chybu, tam si počasí zahrálo svoje akorát. Ale bomba. Tak jo, tady jdou a s jeho západním větrem, to je 4 hodiny byla kosa a tady už to bylo teplý. První 3 hodiny byl na rekord, měl náskok, nevím kolik minut. Neměl, to říkal chybu, on to říkal špatně. On to řekl špatně. Byl někde v místě, kde Stojčev a bylo to na po 7 hodin rozjeté. Bylo hrozný. No to 4. hodina byla blbá. Furt vlny. bych se mohl vychcat, takhle do moře. Na kameni jsem se málem pobil teda. Tady? To Pěkně se houpí jinak než v moře, co? Co jste tam říkali, posledních 500 metrů nebo 1500? No, 500. To bylo tak 16 kiláků. To ti řekli oni, vole, oni ti lhali, no tak musíme tě nějak navnadit, ne? Ne, on to řekl Mike. A to v tu chvíli vypadalo, že si tak 200 metrů od břehu. Čiže to byla dálka. Nebylo to bylo víc. Si budu blejt. Klidně, Mláčku, klidně se vyblí. To se mi to odpovídá, bylo to asi 6 minut pak. Hlavně už to neplav, jo? Dneska už to neplatí. Dal bys to zpátky ještě? No to stačilo. Dal bys to zpátky? Ani hovno, že? Super to bylo, ty vole, jak pila, vole. Chceš vodu vypláchnout si pusu a spolu vypláchnout? Poplat, tak máš tady, vole, jakýsi sajrajt pod bradou, mě si dělal jaký špat. Ježiš, tak to má tu vazelínu, ne? Ne. Je mu špatně, no? No,